Na firmu Stavenk jsem přišel náhodou ve městě, kde jsme bydleli, tak stavěli dům. Připadal mi, že bude pasivní a stavěli ho z materiálu vápenopísek, ze kterého jsme chtěli stavět také. Tak proto jsem oslovil firmu Stavenk a pana Dostalíka a nakonec to klaplo a domluvili jsme se a dům nám postavili. S firmou Stavenk se nám stavilo dobře, neměli jsme nějaké větší problémy při realizaci, drobnosti se řešily za pochodu a dokázali jsme si vyjít vstříc a co jsem pokládal za asi nejdůležitější moment, je to, že jsme se dokázali domluvit. Pokud my jsme měli nějaký požadavek, tak pokud byl realizovatelný, vyšli nám vstříc, pokud něco nebylo technicky možné, tak jsme prostě společně hledali jiné řešení a většinou jsme našli ke spokojenosti nás obou. Firmu Stavenk bych dalším stavitelům s klidnou duší doporučil. Byli jsme s ní spokojení a zrealizovali nám dům podle našich představ. Nově nabízí Concept Design and Build, který tenkrát za nás ještě nebyl a my jsme přistupovali už s hotovým projektem. Pokud bych věděl tenkrát, že něco takového existuje, tak bych to rád využil a ušetřil bych si čas komunikací s několika architekty i projektanty a měli bychom celkově stavbu a realizaci jednodušší a kratší. Stavba bez starostí, to je Stavenk Design and Build. Kontaktujte nás na www.stavenk.cz.